Čau, tady Emil, úterý, nový den, jdeme na to. Teď jsem dobíhal tramvaj a málem jsem umřel, ten chodník fakt bolí a jedu do práce. Práci jenom řeším administrativu, jinak klídek. Hodím balíky na zásilkovnu a jdu domů. Začal jsem dělat tapety na mobil 5 hráčů z český hokejový reprezentace do 20 let, strašně se jim daří, tak věřím, že i ty moje wallpapery budou mít úspěch. Teď jsem začal, je to hrozně náročný časově, musím vystřihnout z fotek 5 hráčů, že jenom to stříhání mě zabere třeba hodinu a pak ještě z toho vymyslel nějaký design a samozřejmě síle postupně ubejvají. Někdy to vyjde líp, někdy hůř. Palce, jedem. Tapety hokejový 25 hráčů hotový, myslím, že se mi to docela povedlo, taková zlatá edice. Jenom namluvím video, nahraju na TikTok a budu se flákat. Dneska jsem to moc neudělal. Konečně aspoň video na TikTok jedno. Hurá, moje tvůrcovská kariéra pokračuje. Aspoň na chvilku. Spagety jsou vždycky největší záchrana. Vidíte, jak ten den je bez běhu nudnej. Bolí mě kotník a jsem úplně bezprizorní. Vlastně nevím, co mám dělat. Ale možná je občas dobrý vypnout a zase nabrat síly na další dobrodružství. Věřím, že zítra už ten kotník bude lepší a já budu moc pomalu, ale jistě začít běhat a dělat něco zajímavého. Ještě chvilku budu skládat pucle a pak už to dnes balím. Díky za pozornost a zítra zase čau. Pacl update, tak jsem se trošku přepočítal, jo, rychle jsem složil všechno jednoduchý, a teď už to zase začíná být pěkně těžký a pravděpodobně tahle část zabere úplně stejně času, jak ta první, ale musím být trpělivý a já se k tomu konci dopracuju. Yeah!